Pěkný večer, vážení a milí posluchači, vítám vás u pořadu s názvem Hovory pod lampou, přímo večerní hovory pod lampou. Máme po 21. hodině a jdeme na to ze studia Kladno. Vedle mne sedí, jako vždy, Martin Dukát. Martine, prosím. Krásný večer. Vítejte u vaší dávky emocí a vztahu. Vaší, naší. Další očekáváme 350. díl našeho nekonečného seriálu. No a máme tady našeho hosta, zpěvačku, influencerku, youtuberku nově, Janu England Hruškovou, takže hezký večer. Tak, vítáme tě. Dobrý večer, totiž jsem, ale vy tomu nebudete věřit, už jubileum mám na YouTube 15 let. Já jsem si YouTube zakládala už před 15 lety v Německu a tak jsem se k němu po dlouhé době, já jsem pořád něco tam zveřejňovala, to ano, ale tím, že jsem byla na Facebooku, tam jsem se hodně angažovala, a samozřejmě přišla jsem teda o veškerou práci, veškeré skoro příjmy, by se dalo říct. A tak Olivie Žižková, já nevím, jestli vy ji znáte, ano, tak mi doporučila, prosím tě, běž na YouTube. A já říkám, no já tam mám channel, já tam mám 4400 odběratelů a vůbec to nevyužívám. A dělám to všechno vlastně za hubičku na tom Facebooku, já už je to strašně pletu. A tak jsem ráda, že jsem se k tomu YouTube zase vrátila a doufám, že teda tam budu mít zase svoje publikum, že někteří přijdou tedy z Facebooku, někteří noví přijdou jako z toho YouTube a zjistila jsem, že spousta teďka lidí, paní Bobošíková, myslím, že je taky na YouTube, ano. Skoro všichni, vy taky tam tedy zveřejňujete svoji práci, protože proč nevyužít těch reklam? A já když třeba poslouchám paní Olivii, tak občas se tam objeví nějaký 3-vteřinový video. Vůbec mě to neruší. Nevím, proč se lidi stěžují. Ježiš, to jsou strašný ty reklamy, jak ta jedna nějaká ženská tam něco takového psala. Protože to v tom podstatě je taková, je naše odměna v těch reklamách. Je pro nás odměna za to, že vy teda nemusíte skoro nic platit. Nebo samozřejmě příspěvek by byl fajn. Ale my máme aspoň těch pár grošů z toho. Janě, takže tohle vlastně byl důvod, proč jsi odešla z Facebooku a vlastně teda teďka takhle bych řekla, že se angažuješ na YouTube. My těch kanálů máme víc, my máme určitě teda ještě Odyssey, my máme teda i ten Facebook. Máme YouTube kanál Spolek Svobodné rádio a pak Český svobodný hlas. Ale já jsem taky na Facebooku, jako ještě tam pořád jsem, ale ty videa, která zveřejňují na YouTube a pak je tam sdílí. Je to prostě obráceně. Ano. Výborně, ale co hrozí teda na YouTube? Tam můžeš dostat sankce. A nemůžeš, protože já měním teďka, nezabývám se tolik tou politikou, nebo když, tak prostě v podstatě jako vždycky rétoriku. Tam jsou lidi zprostější, jako například ten herec, který pořád jenom mluví zprostě, Kozub, to divadlo Mír založili jenom na sprostých slovech. Takže jako sprostý slovo sem nebo tam, to už dneska nehraje vůbec žádnou roli. No. Tak ono to svědčí o úrovni vždycky samozřejmě. Jo, a pak, že celá společnost takhle, ale takováhle je už teď celá společnost. Bohužel. Ano, bohužel. Sorry, jako. Dobře, ale to probereme. No, hrubné společnost. Společnost kdy k tomu dochází? K takovému hrubnutí. Víš, co je problém? Vy jste hrubá. Tady totiž já jenom se řídím tím heslem, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Já bych nebyla tak hrubá, kdyby posluchači nebyli tak hrubí a hnusní, kdyby prostě, když se jim to nelíbí, šli dál. Ne, oni zůstanou, začnou rejpat, začnou urážet, ponižovat. Takže na hrubý pytel, hrubá záplata. Prostě to jsou starý lidový pořekadla a ty platí do dneška. To je tak pravda. Já si říkám, proč to dělat jako zadarmo, proč nevyužít ten kapitalistický výmysl reklam. No jinak, Janě, určitě ti doporučujeme, pakliže se tam někdo takhle hrubě vyjadřuje, tak ho
tak ho zablokovat už, ano, a nestrácet ano. S ním vůbec svůj drahocenný čas, který se ti už nikdy nevrátí a ne. Strávit ho tím, že myslíš na nějakého debila tak, a že se mu věnuješ, no tak to je opravdu, myslím, velká ztráta. Ale problém je ten, že oni někteří jsou docela jako i přínosní, protože ta debata dostane trošku takovou šťávičku, začne to být zajímavější, než když s tebou všichni souhlasí, tak to je jasný. Jo, to určitě. Ale takže takovej, a navíc zjišťuješ, že oni nakonec, když seš ty na ně milá, protože já na ně nejsem hrubá nahned, to já jako si počkám a ještě nejdřív říkám, je, my tě máme všichni rádi a tak jako ho tam vítám a tak. A někteří se opravdu změní, a je to s nima potom fajn a dá se s nima komunikovat, protože to bych musela zablokovat snad půlku chatu, jo, a to já si nemůžu dovolit. Ale mně se tam na tom YouTube líbí a zvykal jsem si tam a kdo chtěl, ten přišel a naopak přichází noví lidé a všechno to tam sdílím. Takže vlastně pro mě doufám, že to bude jenom přínos a pro ostatní, co budou chtít, taky. Dobře. Ano, ty jsi to dala v šanc volnému trhu. Který je. Ano, teď já tam jsem 15 let, chápete to? Jo. Prostě čas letí. Neuvěřitelných 15 let. Tak, a celou dobu jenom na Facebooku. No, já bych navrhoval, aby jsme to probrali ještě případně ještě v druhé půlce, protože teďka máme to okénko těch aktuálních událostí, tak já jsem si tady pro vás také něco připravil, to konkrétně, jak Piráti chtějí vlastně zavést Olinka Richterů a další ty kamarádi z té pirátské strany chtějí nás vlastně pomalinku zavléct k euru, ale k tomu si něco pustíme, ale vy jste tady na tahu, takže prosím. Já bych řekla, že pirátská strana a vůbec teda to v uvažování a chování, jaké oni mají, tak naplňuje slova komunisty Štěpána, který v 89. roce prohlásil, že budou vám vládnout děti. Mně to přijde, že to vlastně teď ti mladší lidé, protože to už nejsou úplně tak mladí lidi, takže jsou to věční nedospělci. Ano. Že vlastně oni nikdy nedospějí. Člověk dospívá, když převezme zodpovědnost a musí se rodinu. Sám o sebe postarat a o svoji rodinu a tak dále, ale tady ti piráti de facto jsou stále přitisknutí na cecík státního rozpočtu a tak dále, takže oni vlastně jsou těžce vysmátí a vidíme to i na tom jejich chování, podíváme se na Bartoše, vysmátej, Feťák, no, ano. Jak ja. I ale sám ten, o sobě. Ten na práci nikdy nesáh, jo, to je všecko ja. Jenom ano. Taková. Já bych jenom to. Já bych řekla, že to taková pijavice, která není vůbec na nic. A místo, dřív se používaly pijavice na snižování tlaku, a v podstatě i na ředění krve, tak dneska tady ta pijavice není vůbec, ne, ta jenom škodí. Já bych jenom ale apropos pijavice, za chvilku tady ve zdravotnictví nám pan Válek doporučí pouštění žilou, protože doporučuje, abyste vystavil své dítě vitamínu D na slunci, protože vlastně nemá léčbu pro děti, antibiotika nejsou, já nevím, co všechno není, takže je to opravdu paradox, co se tady děje. Blázinec, v podstatě tohle to tady nebylo a by mě zajímalo, co na to říkají matky, ale víš, co mně přijde, že jsou všichni tak jako v pohodě, no tak nejsou léky, no tak co se rád, já nevím. To, já bych jenom to k tomu, zoufání. Já bych tady jenom k té vaší debatě, ještě k těm Pirátům se vrátíme. Piráti kdysi, když to vzniklo, tak to byla taková malá stranička, že ho nikde pomalu neznal a vadilo jim prostě ty různé kopírovací monopoly, OSA a ty další věci a chtěli prostě nějakou, chtěli to zličtění, jo. Což jako by člověk souhlasil a různý takový ty soudy, že si někdo něco stáhl nebo tamhle to něco on nahrál a teďka ty milionové škody. Takže nějaké roky vlastně ty piráti byli tak jako... No chtěli spíš, svobodu internetu. Chtěli svobodu internetu, bylo to vlastně zadarmo, taková... Zadarmo, no. Chtěli to, ale oni říkali, že tam samozřejmě je nějaký obchodní model, ale že prostě musí být nějak jako zličtěný, ne, že se bude platit z každého CDčka a podobně vlastně ten, ta vina z toho, že někdo vlastně tam nahraje nějaký prostě obsah automaticky, což
jako by se člověk by to dobře, i pochopil. To se nám líbilo, ale v té době oni neoslovili tak široký elektorát. Tam já myslím, že to bylo i do 1%, že těch hlasů teda jako nějaké dostali, ale bylo to mizivé. Prostě nebylo to tak podstatné. Ale oni se přetransformovali a hlavně se navázali na mezinárodní organizaci pirátskou a tam ale jsou peníze. Tam jsou Německu, peníze, víš. A v Německu dávno tato strana už neexistuje. Skoro. Ano, ano. Jako není v Reichstagu. Ale ti tam sedí jenom a vlastně díky podvodu, díky Rycheckýmu. No takže to je všecko podvod na lidi. No, nás bez nás, ale furt teďka. To je ta puberta, ta nekonečná puberta, která je u populace, která nastoupila, jo, to znamená, že je to teda voličský, už mají volební právo a tak dále. A jak jsem říkala, oni asi nikdy nedospějí, nebo mnoho z nich nikdy nedospěje, jo, takže jim vyhovuje takovéhle jako nemakačenkovský přístup, hulení a tak dále a využívání vlastně toho státu ve svůj prospěch. Teď se podívej, koho teda ty mladí lidi, kdo je oslovuje, jaký jsou to typy. A zrovna koho zastupujou ale vlastně, koho zastupujou? No. Když se ani o matky s dětma, o mladí lidi nestarají. Ne, sociální záležitosti jdou mimo ně. Tam je zajímavá ta jedna věc, že vlastně paní Richterová tenkrát přemýšlela, že jako, když by nebyla ta práce a ty maminky by prostě měly ty děti a teď by nebyly ty školky a tyhle ty věci, takže by vlastně byly nějaký ty skupiny a každá vlastně ta matka, která by měla těch 4-5 kousků teda děti, takže by vlastně brala 60 tisíc měsíčně, jo, protože samozřejmě to by náročná, ale nebo nějak, tam nějaká takováhle velká částka, že oni na jednu stranu tady mluví. Ona tomu vůbec nerozumí. A na druhou stranu se vyjazuje. A ještě jedna věc, já jenom tak jako jestli si sluníčkáři třeba uvědomují, když říkají, že tamhle ten něco napsal a řekl, tak ho zavřete. Jestli pak teda víte, že třeba, já nevím, jeden den toho vězně, třeba i politického, stojí 1900 korun měsíčně, to je takový hrubý odhad, takže to vychází něco přes 50 tisíc. Denně. Ano, 1900 korun denně to stojí. Tak, to je minimum. Tak. A teď si, ale dobře, a teď si vemte, že dejme tomu, když by teda někoho, když dostane ty podmínky, tak já nevím, když by ho zase naprášili, tak bude na těch 8 měsíců, to je nějakých 480 tisíc zhruba, jo, říkám zhruba. Takže vlastně každý, kdo takhle volá po nějaké kriminalizaci za nějaký názor, za nějakou větu, tak vlastně způsobuje díru ve státním rozpočtu. Takže no, tak když se podíváš i na ty soudce a tak dále, kolik to bere peněz, neříkám to, protože to nejsou jako uznávané nějaké osobnosti, ale to jsou taky produkty tady té doby. Ti soudci, tam je přesně vidět, že by se neměli neskušeným mladým lidem dávat takhle ustanovit takovýhle funkce. No. Ale já bejt bezdomovec a nevědět kudy kam, okamžitě napíšu nějakou sprostěrnu hanebnou a nechám se zavřít. No, určitě, to musí být pohoda. Ano, určitě to je lepší, než být upálen, jak teďka vlastně těch 9 bezdomovců skončilo v ohni, skončili jejich životy. To vůbec nevím, kde. Co? No, bylo to někde na Moravě. No, vůbec nevím. Ano, já vím, že teda tam schořely nějaký buňky a byli tam bezdomovci. Ví toho určitě ještě víc paní prezidentka Čaputová, která poslala takovou kondolenční listinu našemu prezidentovi Petrovi Pavlovi. Aha. Jo, právě vzhledem tady k tomu úmrtí, protože oni to srovnávají, že těch událostí, kde zemřelo více lidí, se tolik nevyskytovalo v tom průběhu času, takže je to taková, no víš co, podívej se, v Bělehradě se střílí, všude prostě umírají lidi, v Americe to je pomalu každý den, jo, v Itálii taky pořád, jo. No tak a tady u nás hold teda
Víš co, když takhle zemřou bezdomovci, tak pan prezident dostane kondolenci od paní prezidentky. Hezké. Škoda, že se předtím nezabýval, jak těm bezdomovcům pomoct. No ale no. To se přece nehodí, že jo? Ne. Dneska máme tu válku a tyhle ty věci, ale vy tam máte ještě další... Víš co, tak... ono je to tak, jako když to budeš bagatelizovat, tak řeknu, to byly nějaký nemakačenkové a takovýhle. Jo. Takhle ten názor je průběžně populací, jo, tak se na to nahlíží. Takže jsou to... Já vím, že jsou to v mnoha případech, jsou to problémoví lidé, to rozhodně. Ale takový tady byli, ale víš, co je zajímavý, takový tady byli, jsou a budou, ale je zajímavý, za minulého režimu si s nimi soudruzi uměli poradit. Ano, nějak je zaintegrovali, zaměstnali, samozřejmě oni pili dál, ale prostě byli uklizený v nějakých bůhvích, kde to bylo přesně, jo? Ale fungovalo to, nikdo nebyl na ulicích. To je pravda. Protože opravdu to je zbytečný tohle, to je možnost. Ale na druhé straně takhle uklidili i třeba invalidní děti. Jo, takže pozor. Tak jako, no ano, jo, ano, ty taky nebyly vidět, ty byly prostě uklizený v nějakých ústavech. Ono jich těch ústavů ale tak moc nebylo, ale... Tak se to dá nějak všecko diferencovat. Jako, dobře, tak nový systém, ale nezaměstnaní na ulicích ne a děti ano. Takže vzhledem k tomu, že tady vznikla nová situace, lidé začali podnikat, tak vzniklo i takové sociální podnikání, které vyřešilo v některých případech právě ten problém třeba škol, docházek do škol, odvoz a tak dále u dětí, které byly handicapované, a byla to velká pomoc. Na druhé straně známe i případy takové jak zneužívání tady toho podnikání sociálního, kdy teda to žádný moc velký přínos nebyl pro ty klienty, pro ty handicapovaný. A jako kdo v tom uměl chodit, tak si docela jako mohl pomoci. Ale je pravda, že v těch 90. letech bylo ještě dost podniků, které třeba dotovaly takováhle zařízení. Je to o penězích, je to o dotacích a tak dále od státu. Prostě oni ty zařízení teď nedostávají moc peněz a musí se také hodně třeba snažit nějakou korunu si vydělat. A pak, když jsou šikovní, tak to zvládají. Ale přece jenom ti handicapovaní lidé mají horší možnost prostě se uplatnit. A já se vrátím ještě k těm začátkům, to se třeba dělali koberce z hadříku, takové ty hadříkové a tak dále, bylo toho vrchovatě. No ale pak opadl zájem, takže ta situace teď je těžší, je pro takovéhle zařízení těžší. My jsme se bavili v pátek, právě třeba o takovém zařízení pana Svěráka. No to je to paraple, a nebo třeba ten VIP ústav, jedličku v ústav, no, že, který no. Vlastně taky chce od těch lidí, kterým teda pomáhá, ten správný názor, anebo teda buď to mlčet, nebo chválit, jo? Takže prostě, Přesně tak. Nemusíte to, ale musíte mlčet, no a pak možná něco dostanete. Takže prostě takhle, no ale je prostě vidět, že na tohle to všechno potom dolehla, že jo, ta takzvaná krize a covid a tyhle ty věci, no a dneska prostě samozřejmě se to využívá vždycky jenom k nějakým takovým těm PR, jako je mu 18 a je šťastný, i když nemá bombinu, i když nemá žádnou nohu a takovýhle žádný ruce a je šťastný a tohle to a to vždycky vytáhne. No protože my k tomu spějeme vlastně všichni, nikdo nic nebude mít ano. A všichni budou povinně šťastní. Všichni. A to jsou vždycky takový ty pohádky, jo, co oni vytáhnou. A to teprve bude ten správný komunismus. Ano. Jo, který jsme si tady nezažili, protože tady byl socialismus, tak k tomu vykýženému komunismu vlastně my se blížíme. A navíc... Ale je zajímavý, jak je možný, že oni to nevidí. Něco tak očividního. Nemají srovnání. Nemají srovnání, nečtou, jsou pod vlivem televize, médií mainstreamových a myšlení bolí.
No, ono je pravda. Ano, ano. Ono je pravda, že když ten člověk se narodí, nemá nějaký problém, není úplně s proměnutím pitomej, tak tu školu nějak tak jako proveze, víceméně nějak, tak nějak jako to funguje, že všechno, takže vlastně on je vlastně spokojený a říká si, teď vlastně, co mi chybí, no tak nějaký ty peníze mladé, můžu si peníze tam užívat, no a takový. Ale to je špatná motivace, protože člověk má mít nějaký cíl, má mít pocit, že bude v životě užitečný, že si splní svůj sen a bude dělat práci, která ho bude bavit. A já myslím, že to je jeden z úžasných, bych řekla, cílů, který člověk může mít, že se naučí, vzdělá a dělá, anebo i bez toho prostě dělá věci, které ho bavějí celý život a nemusí chodit otrávený do práce a říká, je, to je otrava zase, to musím tady vydržet. Víš se hrozný, nejenom, že tě musí práce bavit, ale musíš tam mít super kolektiv. Teďka mi jeden říkal, že prostě někdy ten kolektiv i takovou zajímavou dobrou práci ti může znechutit, protože ne všichni jsou zvyklí pracovat, chtějí za ty peníze opravdu odvést práci. A to jsem vlastně slyšela už od dvou lidí, kteří jsou motivováni, jsou to mladí okolo 40 let, oba dva, a jeden bydlí tady v Novém Městě, druhý někde jinde a každý dělá úplně jinou práci. Ale oba dva říkají, že prostě ti lidé tam okolo nich prostě si přijdou jenom do té práce, jenom tak jako odskočej si tam. Odsloužit. Aby si odsloužit. A oba dva tihle ti, oni se neznají, ale teďka mi opravdu oba dva vyprávěli takový příběhy, jak vlastně oni jsou angažovaní a kolektiv na ně kouká jak na nějakého mimozemšťana. Jani, jsou teda ano. Angažovaní nestraníci. Pracovně. Ne, pracovně. Jo. Pracovně, jo, že prostě opravdu chtějí mít to tam čistý, chtějí to mít pěkný, chtějí, aby ta práce byla udělaná pořádně, jeden dělá v kulturáku, druhý dělá někde jinde, aby ta práce byla opravdu odvedená za ty peníze. Ano. A ne, aby, protože mě ta práce baví, tak chtějí tu práci odvíst, protože vlastně, když tě ta práce baví, tak to chceš ale dělat v nějakým většinou týmu, jo, protože to nemůžeš dělat, kterou práci můžeš dělat sám. Já vysílám sama, dobře, mě to baví, ale zase bez toho publika to taky nejde, prostě většina prací je, buď to děláš pro lidi, nebo s lidma. Ať děláš divadlo, nebo v nemocnici, nebo v kulturáku, nebo v obchodě, prostě jakmile tam máš špatný kolektiv, nebo v továrně, všechno je to o lidech a je to hrozný. A jenom teďka přeskočím na to, jestli si všímáte, jak teďka stoupá spousta sebevraždy. Odtud jela kamarádka, myslím, že jeli prvního, nebo nějaký den jeli, a skočil jim pod vlak prostě sebevrah, takže museli tady od Jaroměře přestoupit na autobus a jako každou chvíli tam někdo skáče, co to je za dobu. Ano, oni samozřejmě byli, ale ne v takovýmhle měřítku. Ano, každou chvíli čteš, myslím, že to bylo dneska, že jsem to četla, nebo včera, srážka vlaku s občanem nějakým, s člověkem a není to jen tak. A kde? Na dvou místech to bylo. No vidíš to, no. Na dvou. A teď tohle to bylo teďka, jakože dneska byla na dvou místech, nebo to je to starý? To jak, ne, je to nový, nově. Toho nově. Prvního. Takže a když se hrozný, oni skáčou pod vlaky, to nemůžou prostě si to někde v tichosti odbít. Pardon, že to teda říkám takhle jako no, takhle je tam, ale je to brutální. Je to, já bych řekl, tam je projev zoufalství, ale tam je problém ten, že když se vlastně potom něco takového o tom píše, tak žádný takový, že jako neblbněte lidi, jo, společnost, jako lidi vás potřebují, nebo něco takového, nebo prostě holky, ne, já nevím, neskákejte z toho, já nevím, z toho mostu, z nešťastný lásky, nebo nějaký takový apel, ne. Dneska prostě byla, někdo se zabil, no tak jako to je, jako kdyby, já nevím, prostě vypadl šroubek, že jo, tam je. Jo, takový prostě, ani nikoho to vlastně nějak otupěla. Moc nezrušuje. Společnost je otupěla, bez empatie, bez toho pocitu, že já si myslím, že z nešťastných lásek už to dělá málo, kdo to je taková životní zoufalost, protože nenajdou uplatnění,
plus třeba jako vrchol je, ano, vrchol teda toho je teda ten partner, ale takovej chlap, který třeba táhne rodinu a najednou ztratí práci a manželka je nespokojená a já nevím, kde si, co si. Já si myslím, že na muže je kladen veliký tlak, samozřejmě na ženy taky, jo, ale ty toho snesou víc, ale ten chlap, on cítí, on je vychovávaný tak, většinou to tak, teda dříve to tak bylo, postaráš se o rodinu, jo, a dneska, když na něj takhle tlačí, tak on to neunese, protože nemá šanci tu práci sehnat, třeba tady v regionu nic není, jo, takže je to takový, a tam je farmáři v Holandsku, to víme, že, jo, že oni tam mají asi 3 tisíce farem zrušit, protože Holandsko je vlastně největší agrární země, ano. Tak tam to likvidujou neskutečným stylem. A ti, kteří opustí tu farmu, už si nesmí nikde žádnou farmu zřídit, protože vlastně je to kvůli Green Dealu, čili ten Green Deal nás vyhladoví. A nejhorší je, že ta mládež se to vůbec neuvědomuje, jak hrůzostrašného stánu se hrneme, že my nebudeme mít co jíst. Ty buď ráda, že jsi spořídila těch pár slepiček. No to já sám. Takže nech si toho kohoutka, jestli je to kohoutek, protože nebude ti zbytí. Protože nebude, hele, nebude. Budou se moc množit, veď? Ale fakt, jo. Bez chlapů to prostě trvá. Nejde. Nejde, bohužel to bez nich nejde, no. Jo. Takže já to přestávám vidět růžově. A naše zemědělství, dříve tady bylo 70 cukrovarů. Teď jich je tu 7, 3 jsou naše a 4 cizí. No tak to je taky nějaká diskrepance ze 70 na 7 a teď to všechno se bude jenom dovážet, jenom všude samá řepka, samozřejmě alergie z toho všichni. Takže to vůbec není nějaká pozitivní budoucnost. No samozřejmě, víš, co je fajn, že na tom YouTube já si tak hraju, já si tam tak, když já vysílám, tak se snažíme na všechno zapomenout. Mm-hmm. Protože ta realita je tak krutá. Ještě bych se vrátila k těm cukrovarům. Tak z těch 7, jo, jenom 3 cukrovary jsou v českých rukou. Ano. Tam ty ostatní tady jsou, ale nejsou český. Jsou cizí. Jak jsme to dokázali za těch pár grejcarů, jo, za těch pár za těch 30 stříbrných. Ano. Stříkaček. Já bych tady máme tady to téma ohledně toho eura, protože to je vždycky takový, jako budete se mít špatně, ale budete, když teda náhodou si našetříte na tu dovču, tak nebudete muset měnit peníze a je v tom právě takový zádrhel, takže já to tady pustím a pak si můžeme si o tom popovídat, jo? Dobře, tak pusť paní Lipovskou. Naposledy ministr financí pan Stanjura za ODS navrhl údajně zdaňování stipendií studentů, tu se mluví o platech soudců, tu o snižování počtu státních zaměstnanců, ovšem zatím s nejoriginálnější myšlenkou přišla Olga Richtrová, pirátka, místopředsedkyně poslanecké sněmovny, která minulý týden v rozhovoru s Česmírem Strakatým pro Prostor X navrhla takzvanou dánskou cestu. Poslechněme si. Ale máme tady potom něco, čemu říkáme dánská cesta. Je to obsluha státního dluhu, která se prodražuje, protože se prostě kolísá kurz koruny. My navrhujeme navázání kurzu koruny k euru. Je to vstup do takového systému, který se jmenuje RM2. A ušetřilo by to zhruba 30 miliard korun ročně, ale každý rok. Všechny tyhle věci, o kterých mluvím, jsou každoroční. Tak to je další konzervativní odhad těch zhruba 30 miliard korun ročně. A proč říkám dánská cesta? Protože Dánsko v tom je roky a má dánskou korunu. Nemá euro, má dánskou korunu. Takže to je i možnost vyjednat si prostě takovéto snížení toho, co platíme za státní dluh. A už jenom poslední věc k tomuhle. My tomu zpracováváme analýzu, je to jakoby schoda vládní, zpracovává se, takže uvidíme, kolik by stály přípravy vstupu do tohohle systému, protože to by nějaké náklady mělo, ale když by to každoročně potom ušetřilo těch zhruba 30 miliard korun, tak ještě je to částka, která by postupně narůstala, vlastně by se ta úspora zvyšovala. Takže slyšeli jsme. Podle pirátky Olgy Richtrové je ve vládě, cituji, jakoby vládní shoda na vstupu České republiky do ERM2. Tak si to pojďme rozebrat. ERM2 je evropský mechanismus směnných kurzů.
to nám asi také nic moc neřekne. Nicméně jedná se o jakousi čekárnu před vstupem do eurozóny. Pokud vstup do eurozóny, a tedy vzdání se vlastní národní měny, budeme považovat za svatbu, za sňatek, za vstup do manželství, potom to setrvávání v ERM2 a vstup do ERM2 si můžeme představit třeba jako zásnuby. Je to tedy opravdu radikální krok, ze kterého sice ještě teoreticky je cesta zpět, ale asi se jí ne každému chce dělat. Mimochodem snad jediný stát, který vzal z ERM2 zpátečku, který lidově řečeno utekl od oltáře, byla v roce 1992 britská libra, která měla být vyměněna za euro v roce 1999, ale díky spekulacím investora z hodou okolností George Soroše britská libra vypadla z tohoto systému a už se do něj nikdy zpátky nevrátila, proto nemusela přijmout euro a nebyla tak vázána dalšími nepříjemnostmi, když Velká Británie po brexitovém referendu v roce 2016 začala z Evropské unie vystupovat. Nicméně, Piráti navrhují ústy Olgy Richtrové dánskou cestu a říkají, poslechněme si ještě jednou, že je jakoby vládní shoda na vstupu České republiky do systému ERM2. To je zajímavé. Máme zde programové prohlášení vlády z roku 2022. Máme zde novelizované programové prohlášení vlády z roku 2023. Ani v jednom z těchto klíčových dokumentů o vstupu České republiky do ERM2 nenajdeme ani slovo. Tak jak to je? Ví vůbec jednotlivé vládní strany o tom, že existuje jakoby vládní shoda na vstupu do ERM2, nebo neví? No, my už to víme, díky paní Richtrové. A tak bychom také měli vědět, že v té čekárně na euro se trvávají v současnosti pouze dvě země. Bulharsko, které ale kvůli svým mnoha problémům při transformaci bulharské ekonomiky z té pseudosocialistické na tu současnou je vázáno na euro, předtím na německou marku už od roku 1992 a potom Dánsko se svou dánskou korunou. Paní Richtrová říká, zvolme si dánskou cestu, což znamená navažme si pevně českou korunu na euro v pevném kurzu ve velmi úzkém oscilačním pásmu, což znamená, že koruna si nebude moc dovolit odchýlit se od tohoto kurzu a tím bude svět lepší, ušetříme 30 miliard ročně. Možná to zní pěkně, ale musíme si uvědomit, že Dánsko, na rozdíl od České republiky, má ve smlouvě o Evropské unii, dnes o Lisabonské smlouvě, má svou dánskou výjimku. A dánská výjimka říká, že třeba, že dánská koruna setrvává v systému ERM2, tedy v Evropském mechanismu směnných kurzů, Dánsko nemusí přijmout euro, nemusí vstoupit do eurozóny. Česká republika bohužel tuto výjimku nemá, což znamená, že ve chvíli, kdybychom do ERM2 skutečně vstoupili, byť pod záminkou rozpočtově odpovědné politiky, byť pod záminkou dánské cesty, tak už bychom euro přijmout museli. Proč? Jsme, jako členský stát Evropské unie, vázáni opravdu do jisté míry povinností přijmout euro, ale zaplať pánbu není řečeno kdy, ale víme, že k tomu, abychom vstoupili do eurozóny a abychom se vzdali naší národní měny, tak musíme splňovat pět základních a několik dalších kritérií. My jsme po většinu času většinu těch kritérií splňovali, to znamená, měli jsme nízkou inflaci, měli jsme rozumné úrokové sazby, měli jsme rozumnou míru zadlužení, měli jsme rozumné schodky státních rozpočtů. Teď mnohé z těchto kritérií samozřejmě nesplňujeme. Ale kritérium, které jsme nikdy nesplňovali a nikdy nesplňujeme, a já dodávám naštěstí pro Českou republiku a českou korunu, je právě členství v ERM2. Jinými slovy, kdybychom do ERM2 vstoupili, až se přežene vlna vysoké míry inflace, až přijde třeba jiná vláda a zkrotí rozpočty, tak do dvou let od našeho vkročení do té euročekárny bychom museli v podstatě bez jakékoliv šance na útěk od toho oltáře euro přijmout. Tak. Jsme tady zpátky a slyšeli jste to sami. Teď ta vláda dělá všechno pro to,
aby zničila tuhle zemi. Národní je měna je jedna z atributů státnosti. Státnosti, která tady trvá tisíc let. A teď to jde takovým sešupem dolů, že já mám opravdu obavy, že tady ta vláda za ty 4 roky udělá takovou paseku, takový nevratný věci, které nebudeme moc... Škody. No samozřejmě, no, škody to jako, budou to škody. No, škody. Ano, bude, tady ta vláda škodí. A když se podívám na premiéra, tak toho panáka, tak si mě vždycky napadne písnička jen já jsem... O co tu kráčí, jo, ano, a on, ano. Který, jenom on se načančá, jo, a díky tomu má nějaké sebevědomí, se podívejte, jak on se je uhlazen, načančaný, po plastické operaci mu spravili zuby a prostě ho vyhladili a transplantace vlasových kořínků, jo, aby měl patku, a aby byl krásnej, jo, tak to u tomu stačí k vládnutí. Jinak nerozumí absolutně ničemu, co zvládá naučit se text, má tu schopnost retoriky, že to teda všechno odříká přesvědčivě, ale jeden den řekne něco a druhý den otočí o 180 stupňů a říká úplně něco jiného. Tady můžeme třeba připomenout předvolební sliby. To bylo z roku 2018, kdy on kázal tu vodu. No a teď, co jsou zvolení, tak už pije to víno a je to úplně, je to v protikladu toho, co hlásal před 4-5 lety. Takže... Každopádně nechce jít s Tomiem Okamurou do živého vysílání jako otázky, ano. Do duelu, nechce s ním jít. No to je to, co já říkám, že on není schopen se bavit tak, že by argumentačně stačil Tomiovi. To v žádném případě. On prostě ty argumenty nemá. Já si pamatuju, že kdysi, nebo je to před rokem, Tomio měl nějaké připomínky. Ano, to byl nějaký ten slavný, jak to byla taková ta slavná hádka v parlamentu. Ano, taková hádka. A pan hodnotový premiér řekl, pane Okamuro, už to nechte. Už to nechte. Jako, a to mi říkal, no a co jako? A co? No, on není schopen diskuze. To prostě není schopen. Je to člověk, který tam je omylem. Já vzhledem tomu, že víme, že ODS je strana, kdy jsou tam ti jednotliví členové ekonomicky propojení. Tam je propojenec, že jo? Klientelismus a tak dále, už jsou za ty léta, už to mají tak krásně zajetý, oni potřebují člověka, který bude říkat to, co oni potřebují a hlavně jim nebude kecat do jejich kšeftíků. Ty prostě to bude tolerovat. A toleruje to, jak stanu, víme dozimetr, tak to samozřejmě toleruje i v té svojí straně. Takže o tom je premiér. Naprosto neschopný člověk, který musí být načančaný, aby dobře vypadal, aby se mohl tvářit sebevědomně, ale zatím už je pak prázdno. To je, ale když se je hrůze strašný, deprivant. Že lidi tomu dál věří, dál hájí, dál bolí tyhle ty lidi, kteří v podstatě jim nezajistí ani léky v lékárně. To víš, jako takový krásný člověk. Podívej se, jaký tam byl předtím ošklivej Zeman. Teď tam máme krásného prezidenta, pozor. Krásného premiéra. Takhle se oni na něj, mě jsou odporní. Ale jako já zatím už vidím, že samozřejmě něco jiného, to, co se tady děje. Ale pro ty mladé povrchní, tak těm to stačí. A když se podívej, ten pan Rakušan, že jo, paní Marie Rakušanová taky nevypadá špatně a oni vlastně ty mladí vlastně voliči říkají, hele, já bych mohl být vlastně tím ministrem vnitra a taky bych mohl mít takovou kočku, jo, jako má pan Rakušan, jo. S tím, ale já mám dokonce dojem tady,
že už nám tady někdo volá, tak třeba to bude paní Rakušanová, že bychom se že bychom se tady připojí, pobavili tak, trošku. Tak jenom tak na okraj toho, co se tady děje. Jako, že, jako, že by... Aby to nebyl Milošek. Katastrofa. Tak Milošek tě bude chtít pozdravit třeba. Slyšíme se Svobodné rádio. Dobrý večer. Tady posluchačka Věra, vás velice zdravím. Se nemusíte ani představovat. Dobrý večer. Ano, už vás identifikujeme podle hlasu. No, to je hezké. No. Já vás také tedy. Já vás mám naladěný. Výborně. Jak se poslouchá úplně dneska. Tak. Jako, nevím, někdy s otevřenou pusou. Někdy si říkám, teď jak jste mluvili o tom, že ty politici jsou hezký, tak to se mi zvedá žaludek. Ne, si to myslejí, teď se podívejte na ně. Teď, ale někdo na to reaguje, někdo na to dbá. Rozumíš, někdo na to jede. No, ano. No. To je ale, jako já nevím, teď vypadají prostě, to je smůška. Jako pana opravdu, Asi, no. Já nevím, teď možná i ten Rakušan, teď ty oči vypoulený, ano. To je snad známka pomalu i nějakých, možná i nějaká diagnóza. Ano. Tam, Bazledovka se tomu říkalo. To je zajímavý, no tak on musí hlídat tu paní svoji, aby nikdo neublížil, protože tam byla nějaká aféra, že nějaký prostě pán mu napsal něco takového, bych řekl, méně slušného, on se teda mohl zbláznit, že zhruba jeho to popadlo, že prostě on jako prostě ten ministr vnitra, germanolog, prostě, že jako prostě nedotknutelná osoba, no tak se divil. No, tak. Ale já to třeba čtu, jak oni jsou fakt nadšený z toho, jaké je pěkný Petr Pavel, jo, a tak dále, to samý u Fialy. A víte co, předtím říkali, jak ten Zeman, jak je příšerný a tak dále. Jenže Zeman to holt měl v té hlavě srovnaný, dokázal mluvit z Partesu, to prostě jako bylo to o něčem jiném, ale byl vlastně v takové štvanici už od toho prvního zvolení, od toho prvního prezidentství, toho funkčního období. Si vzpomeňte na červené karty na národní třídě. Jo. To je pravda, vajíčka po něm házeli. Ano. A to vajíčata nebo co to vlastně... Jako no, on si tam, taky užil. No právě, tedy, no, přesně tak. Takže ať už byl, jaký chtěl, rozhodně to se nedá kvalitou vůbec srovnat s tím, co tam sedí teďka. Ale já jsem dneska zjistil takový zajímavý článek na nějakým tom Seznam Medium nebo něco takového, jak je vždycky na Seznamu ty předružený ty weby, jak je to vždycky ten autobus, tak tam někdo psal takový článek, že dneska je nejlepší na nic nemít názor a tak jako proplouvat. A to byl oficiální článek. No, zajímavý, lidi ho tam rozcupovali, že přece jen by měl člověk mít nějaký názor a měl by ho teda prosazovat. A samozřejmě tam vládu tvrdě rozcupovali, ale to samozřejmě v tu chvíli ta úderka jaksi nebyla v plácu, takže tam nebyl žádný zastánce toho správného jediného názoru, ale prostě se tam občas jako probleskne něco. No. Víte, co je zajímavý, že... Jako na Seznamu, kde pak vždycky zatím je ta diskuze, nebo jen se tak ptá? No to byl nějaký web, který tam je vlastně odkaz na to, nějaký Seznam média nebo něco takového to bylo. A byl tam takový ten článek o tomhle tom, a mě to překvapilo, že ten autor jako přiznával mezi řádky, že se teda něco děje špatného. Ale víte, co no, to je zajímavé? To bychom se měli hodně přiznat, snad tu všichni, protože jinak jako nevím, kam to vlastně, jako to, co kam směřujeme, to teda, to možná budeme nakonec opravdu všichni bezdomovcema. Konec konců navazuju na to, že jste měli téma bezdomovců, k čemuž já jsem chtěla něco říct. Myslím, že jako se zkušeností pomáháním bezdomovců nějakou docela mám. A nemalou teda, jako. Ale tak jsem vlastně chtěla říct, že ono, tahle se problematika, no je možná vlastně širší, než si vůbec myslíme. Určitě, no, opravdu, to je široké. No. Já bych teďka dal prostor Janě, protože... Já jenom tady jsem chtěla říct tohleto, že spousta lidí říká, dělejte divadlo nebo zpívejte a nevyjadřujte se, ale my umělci, jako teda já umělec jsem, to jako si musím přiznat, tak i my máme právo přeci říct svůj názor, protože jsme obyvatelé této země, my tady bydlíme, my jsme
součástí toho tady dění. Takže jako naopak si myslím, že je povinností každého člověka se vyjádřit k tomu, co se tady děje. A to jsem právě chtěla říct, že pořád by chtěli umělcům zavírat huby. Spousta umělců to taky dělá, nevyjadřuje se, protože vědí, že jakmile se vyjádří, tak je konec. Jako teda se mnou. Takže naopak Olivie Žižková i já se vyjadřujeme, když jsme s tím začali, tak s tím pokračujeme dál, protože to už člověku potom nedá. Ale nechám vám slovo té paní Věře. Tak. Ta určitě něco chtěla zajímavého říct. Tak no. Já se připojím. Moc si vážím lidí, kteří se vyjadřují, protože přeci od toho jsme taky lidé, že máme názor. Vždyť bez toho bychom se tamhle podobali, já nevím, možná už i pomalu prvokům. No, někomu úplně jinému, jaksi jinému živočišnému druhu, než bychom tedy měli být, že jo? My bychom měli být lidmi a máme nějaký rozum a máme nějakou rozvahu a máme přece nějaké vnímání a vůbec, když to už bychom se opravdu zdávali toho nejzákladnějšího, co nás přece dělá lidma. Ano, hezky jsi to řekla. Tak, tak. Ale Jani, já bych chtěla se vyjádřit k tomu, že i umělci mají říct svůj názor. Já jsem viděla diskuzi s Markem Vašutem. Ano, ten se teďka krásně a ten vyjadřuje, ten se do toho rozdělal. Výborně, ano, to tam vysvětlil, jo. Otázku svobody, ještě o něčem tam mluvil, strašně se mi to líbilo a říkala jsem, já se ho fakt vážím, protože on uzral tak jako, že... Jako chlap, jako takový jako chlap, který, to, jak to je. Který si stojí za svým a který to má vlastně všechno zargumentovaný. To, ale co říká, není to plácnutí do vody. On si to může dovolit, protože už jméno má, v podstatě je pravděpodobně za vodou, takže nepotřebuje nic takového řešit. Přesně jako Gott tenkrát taky říkal své názory a taky si to jakoby mohl dovolit. No. On mluvil o tom bombardování Ameriky, Plzně, jak tenkrát Američané bombardovali Plzeň, jak ho 2 dny potom vyhrabávali ze sutin. A takovýhle maličkosti snažil se prostě. Každopádně to byl chlap Karel Gott, který kopal za Českou republiku. Ne jako všichni ti takový ti nevím, prostě trubci, kteří jenom... Karel Gott byl moudrý člověk. Byl. Ale ti ostatní prostě neceknou. Prostě ten národ tady krvácí a oni berou peníze od toho národa. Ať to jsou daně, protože ty divadla samozřejmě žijí z daní lidí. No, samozřejmě ještě z rozpočtu. Ještě si ten člověk musí koupit lístek, buď to do kina, nebo na divadlo. Prostě oni jsou 100% placeni z lidské práce. Člověk musí něco vytvořit, aby mohl jít na ně. Jo? A přesto oni nepodají tu ruku, neřeknou nic, vážíme si vás. Ne, nic. Protože oni berou takový peníze, že jsou úplně mimo, ať je to Bílá, Vondráčková, nebo kdokoliv, nebo ta divadla všechna, Hrušinskýho divadlo, teď Bolek Polívka divadlo, tam má tu ukrajinskou vlajku. Prostě se mi z nich všech chce zvracet. Protože oni nestojí za svým názorem, stydí se, já nevím, jako... Nechtějí to tam plést, ale oni říkají, že politika nezajímá, nebo takhle, jenže... Ale to nejde. To nejde. Politika si vás vždycky najde. Čapek, Josef Čapek, Hurvínek, tenkrát byli taky pronásledováni fašisty, ten Hurvínek, ten Skupa, že jo, v Plzni. Anna Letenská se angažovala, celá ta organizace Antropoid, tam nebyli nějaký dělníci, tam byla inteligence v tom zapojená. Jo, prostě lidi protestovali proti tomu fašismu nebo... a tak dále, teda, že se vracím až k té Aně Letenské, která ačkoliv se angažovala, opravdu obětovala svůj život, pravděpodobně si to taky neuměla představit, že to takhle skončí popravou Mauthausenu. Ale přece nemůžou tyhle ty dělat mrtvý brouky, mě to takhle zetí na nervy, že neřeknou ani, je to, jak to asi, jak doma platíte ty vysoký... Mě to nezajímá, no. Ne, ono je to tak, že ten národ... velký většiny je tak jako, to je dobrý. Hypnotizovaný. A hlavně proplout. Jo, proplout. No, a mě se z nich zvedá žaludek. A on to někdo za nás udělá. Jo, ono něco bude a někdo.
Takže ten Marek Vašut, doufám, že naklepl cestičku i ostatním, že taky se dají do nějakých diskusí. Že se nebudou tak bát. No, není čeho, tak jako teď oni mají jméno, Bílá má jméno, Vondráčková neřekla taky nikdy ani slovo, jenom si hájí prostě, aby o ní bulvár něco nenapsal špatného. Prostě je to plitký, chápeš to? To nestačí hezky zpívat, to prostě je málo na to, aby člověk byl člověkem, tak se musí umět i angažovat ve společnosti. My žijeme ve společnosti, my nejsme žádný jenom jednotka. Ona přijde na jeviště a zpívá pro lidi. Bez nich by nic nebyla. Tak ať jim dá ještě aspoň trošku slovo, nejenom nějakou pěknou písničku. No. To je prostě málo v době týhletý. Ale vem si to, že Heleně Vondráčkový je 75 let. Rozumíš? Uděláno, tak může přece se angažovat, krásně říct nějakou větu, dvě, tři, a od nich nechci žádný velký statementy, ale jenom prostě se vyjádřit. Ona se nevyjádřila ani po 68. roce, ona má stále stejnou politiku, že bude držet hubu. Jako jí to vycházelo, vzpomeňme, že tehdy po tom 69. roce, kdy byly Golden Kids, Neckář, Kubišová a Vondráčková, tak prostě došlo k tomu, že Kubišový byl zakázaný umělecký projekt. No, prostě nesměla. Takže zůstali teda ti dva. No, byl to konec, že jo, každý pak už vlastně jel nějakou solovku a už se z toho nikdy nespamatovali. No, mimochodem, jako ono jim to skutečně úžasně zpívalo, byla jsem na jejich koncertě v Lucerně. Ještě a tenkrát? Ano, v 69. roce. Ještě já bych těm umělcům. Můžu říct, že Kubišová tam byla skvělá. Ona byla tak jako vyspívaná. Jo. Byla lepší než Vondráčková. Neckář stabilně byl super a pamatuju si, že tam byly nějaký vejšky, že to tý Heleně tam dvakrát jí to tam ujelo. Ale tak jako to mě zaujalo hodně, to by zaujalo každýho. Pamatuješ na tu písničku? Oh, baby. No ano. No tak to je právě ono. Já bych ještě k těm umělcům tady jenom chtěl říct jednu věc, že z toho vyčuhuje ta Jiřina Bohnalová, která teda, na kterou můžeme mít teda názor, ona taky je taková, že prostě můžete, řekneme, lidově nafoukaná, ale aspoň teda něco vytvořila. Jo, a řekla, že takový ty předělávky těch různých genderů a tohodle, že prostě se jí to nelíbí, že prostě to je nepřirozená věc, a dál taky řekla, že diskuze nečte, protože prostě to je jenom zvracení a to není žádná konstruktivní debata, takže ona docela se poměrně... A opět mainstream se do ní obouval, že jo, to jako úplně to bylo nechutný. Ale ona to může mít na háku a proto tyhle ty lidi, jako je Bílá, Vondráčková, kteří tohle můžou mít na háku, ale přece musí mít nějaký názor. Neříkej mi, že ty lidi žádný názor nemají, ale že jsou to teda takový sraby. Ale teď oni vyčítají těm umělcům, že se angažovali tehdy za toho socialismu a bla, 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 a tohle, jaká byla, teď s kým se fotila. A teď se podívej, kdo sedí na hradě. To je gol, no, vlastně, to je paradox. S komunistou. A kdyby jenom komuž, ale on na to má papíry, no to je strašný. Celá ta parta dělá jakoby nic, jakoby, že to je v pořádku. Ano, tenhle komunista, ten je v pořádku, ale tamten ne. Jo, takže nepochopíte to, paní Věro, co? No, můžu se do toho přidat, krásně vás poslouchám, jak to vlastně... No, tak může... nějak vystihujete, co vlastně je řečeno, to je pravda. Ale vlastně si říkám teda, co probudí ten národ z té letargie, když tady, ať se podívám, teda teď jsme mluvili, teda vy jste mluvili o těch umělcích, kdo teda vlastně, jako dobře, oni se necítí být vlastně součástí, protože to jsme se opravdu tak všichni oddělili, že jsme jako ti atomární jedinci, že už opravdu necítíme nějakou soudržnost, ať už prostě opravdu, byť
Vždyť jsou to umělci, slova, umělci divadla. Už jenom ta český jazyk je přece to, co nás spojí. Mělo by nás spojit daleko ještě víc věcí. A to se jich opravdu chceme takhle postupně všech vzdát. Vy třeba česká koruna, že jo? To teda ten příspěvek o tom, že jestli máme teda, jak tam uvažuju o tom, o té dánské cestě, no to je za dopravdu cesta do pekel, nebo kam to vlastně chceme mířit. No. A to opravdu teda už nejsme schopni teda zatáhnout někdo nějakým způsobem za nějakou ruční brzdu, nebo nějakou brzdu. Vždyť takhle to přece opravdu snad nemyslíme vážně, protože se opravdu pak staneme národem těch bezdomovců. Ano, to hodně říká to, co říkáte. Teďka to si myslí hodně lidí si to říká, ale zatím ještě pořád nevidějí tu správnou cestu nebo toho člověka, který by je zvedl a který by, víte, vždycky tam musí být nějaký vůdce, jo. A bohužel zatím v tom já jsem neviděla takovou osobnost. Můžu říct ještě k těm projevům těch umělců. Nikdo přece po nich nechce, aby říkali věci, které jsou dneska takzvaně zakázané. Ale můžou se vyhradit vůči tomu, že vláda prostě se nestará o vlastní lidi, že peníze posílá bohýkám v rámci svýho aktivismu a že prostě lidi trpějí, že tady se bojí dekadence, individualismus a tyhle ty věci a místo podstatných věcí se tu řeší tyhle ty věci plus nějaký gender a tohle. A to by teda mohli kritizovat, ale bohužel k tomu odvaha není. A já bych i k těm umělcům to řekla tolik, že mě prostě ty současní umělci nějak neoslovují. Já se radši podívám na nějaké staré, na klasiku, na úžasný velikány, já nevím, na pana Hrušinského, Vericha. Staršího, Vericha. Menšík a tak. Přesně tak. A tyhle lidi pořád, jako já k ním cítím, jako já se jich vážím. To češství totiž. Takže takový ty kořeny tam jsou a bylo na čem stavět. Byla tam lidskost. A teď... právě ten Marek Vašut to teďka ukázal, že to v něm je. Určitě. To je fajn. Aspoň jedna taková malá hvězdička, jiskřička. Marek Vašut je osobnost. No je. Ale že ostatní taky ne. Ona k tomu je i spletitá cesta mnohdy. K tomu, aby ten člověk uzral, aby prostě to ovoce, aby uzralo, aby bylo krásné. Tak, já vám můžu říct takhle, je to hezký stát na pódiu a zpívat pro lidi, ale to je pořád málo, protože i umělec musí mít nějaký názor. A je pak, když ho nedá znát, tak je to prostě jenom plitkej trubec. Tak, a my si teďka dáme přestávku. Paní Věruško, děkujeme, že jste zavolala. Já vám také děkuji, přeji krásný večer. Hlavně zdravíčko. Tak Martina, co ty tam máš? Naslyšenou. Tak, tam máš, máme tam zase paní Janu England Hruškou jako obvykle. Jednu písničku. Dívka v tanci zrozená. Jo, to pěkně zpíváš. No. Pak si tady dáme ještě třeba Jana Chumika a tak dále, aby taky to bylo něco jiného. A pak se zhruba za nějakých, já nevím, 5-10 minut se pozveme a budeme pokračovat dál. Dobře, tak to se těšíme. Jsem dívka k rytmu zrozená, i v noci se mi o něm zdá, ze spánky často zamumlám, jsem dívka k rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná, a já si ráda zaspívám. A o rytmu zdál se mi ve snách, až strach z toho mám. Lidem mluvím jen k synkopách, o smích já málo dbám. Jsem dívka rytmem posedlá, to jistě bude nemoc zlá. Já lékaře však nehledám, skabry dy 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 dám.
rytmu zrozená, i v noci se mi o něm zdá, ze spánku často zamumlám. Jsem dívka k rytmu zrozená, to řekne každý, kdo mě zná, a já si ráda zaspívám. O rytmu zdá se mi ve snách, až strach z toho mám. Klidem mluvím jen v synkopách, o smích já mám dbám. Jsem dívka rytmem posedlá, to jistě bude nemoc zlá. Já lékaře však nehledám, z kabaretu budu Let's go.
Tou cestou mysli kráčej dál. Tou cestou mysli kráčej dál. Tou vyvolenou. Přestože mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Večery a hovory pod lampou. To zpíval Tomáš Hortel, Cesta. Tak, ano, to je taková motivační písnička. Nesejdeme. Já jenom musím říct, že si vzpomenu, jak nás různě někde hanili i na té alternativě, jak jsme trapní a tohleto. A díky vám prostě jsme takhle vyrostli, jak jsme vyrostli. A... Kdo může hanit vlastence? No. Kdo je může nadávat? Podle mě jako jediný, kdo má právo nadávat, jsou fašisti. To znamená, že ti, kteří nám nadávají, jsou fašisté. To otázka, tak. Přemýšlejte nad ní. A já jsem slyšel, Janu, že nám tady zakašlela, tak ty si... Máme ji tady zpátky, Janičku. Jani, slyšíš nás? Jo. Ještě nás neslyšíš. Takže to zřejmě asi budeme... Dneska to uděláme sami, no tak duel. Paní Hrušková z nám nějak upadla. Janička se připojí, protože my jsme to zařízli trošinku dřív, abychom mohli být s vámi. My jsme tady probírali bezdomovce, že jich 9 uhořelo. Je to hrozné, protože každého života je škoda. A je to něco šíleného, když si představíme, jak asi je muselo být, když už nebylo, když věděli, že prostě se nezachrání. To je šílený. Ale jako do protikladu bych tady dala jiný příklad v Bělehradě včera. To bylo chlapec, ještě mu nebylo 14 let, říká 14-letý chlapec, střílel ve škole. A 9 lidí tam přišlo o život. 9 lidí zastřelil. To je takový ten americký přístup, že to se děje častokrát v USA, že ano, ty a hlavně on byl zdrogovaný. Drogy, agrese, dokonce jsem se dočetla, že jeho rodiče, že to byla vzorná rodina, jeho rodiče byli lékaři. Premiér Vučić uvažuje o tom, nebo chce dát návrh, lépe řečeno, trestní odpovědnost by měla být již od 12 let. S tím, že v současné době mladí dříve dospívají, mají informace, mají možnosti různé a hlavně si myslím tu zodpovědnost prostě za své činy si musí uvědomit. Takže je to jenom jeho teda nějaký návrh, ale aspoň to chce nějakým způsobem řešit, zatímco tady vždycky se něco stalo, ať to byly ty různé teroristické činy, o kterých samozřejmě jakoby ty tajné služby nevěděli nebo to přehlíželi, tak se vždycky řeklo, musíme se semknout, aby jsme zabránili té nenávisti. Ano, ano, to říkají ti, kteří rozdělují. Takže já teď se pokusím spojit s Janou. Jani, slyšíš nás? Tak, tady vlastně Medúza dneska tady bude. Ne, halo, tady Medúza, to byl kdysi ten legendární pořad, ale zkusíme zavolat ještě Janě znova. Nebo teda, no, když a já tam mluvíš, slyším nějaké šuštění. Já jí tady napíšu, že už jsme tady zpátky, tak jestli nás vnímá. Ale asi ne, ale to jsem chtěla říct, když jsi mluvil o Medúze, Martine, tak dneska se konal kotel s Medúzou na České televizi, na ČT. Je to, a byl tam náš kolega. A byl tam Zdeněk Chytra. Ano. Byla to teda skutečně jáma lvová. My jsme to nemohli sledovat, já vůbec tady na ten pořad se nedívám, ale tím, že ten Zdenda tam dneska je, tak jsem moc na něj myslela a vy, kteří jste to sledovali, pokud jste to sledovali... Máte, tak se můžete podělit o zážitky. Tak můžete i nám říct, jak to tam dopadlo všechno a jestli ten Zdenek jen tam natřel, protože on tam šel s tím, že... On tam nikdy nebyl předtím, takhle neúčinkoval, tak měl takovou představu, že teda si tam s nima poradí, tak já doufám, že si poradil. Já myslím, že určitě o tom bude Zdeněk mluvit a pustí tam také možná do vysílání nějaké hodnotové ukázky, kde on vlastně tam působil.
Takže to bude zajímavé noc. Doufíme, že se dostal také slovo, ale taky tam byla ta hodnotová Olinka, že, která chce to euro zavíst. No. Ale já tam slyším, že tam Jana Hrušková s něčím šustí. Tak... Já ji také slyším, ale Janě, slyšíš nás? Takže já bych udělal jednu věc, já zkusím paní Hruškovou vytočit. Dobře, taky vytáč. Ne, že bych na ní byl sprostý, to ne. Že by si vytáčel slovně. Ale... Tak. Ale Jana je soustředěna na pořád a to neuslyší. Já nevím. No, tak to tak asi... Nějak nám to tam vypadlo, protože Jana, zřejmě asi... Jana nám vypadla. Asi zřejmě přišel ten odpočet té elektriky, tak se musí věnovat těm hodnotovým odpočátem. Ne, ale tak je to zajímavá situace, kdy my Janu slyšíme a Jana nás neslyší, takže ale já ještě počkej, já už tady vím, tady byl problém technický, takže my to spravíme, tak uvidíme. Haló. Jana nám vypadla ze Skypeu. Ale to si myslím, že spíš bude jiný problém. Já to nějak padá, tak já nevím... Je to nějaký hodnotový, prostě dneska nám to nějak vypadlo. Nic není nemožné. Ale... Zkusíme tohle, ono jede přes telefon, takže nevím, co. A nevoláte zpátky? Ne, to voláme my. No, není dostupná přes telefon, to znamená, že Jana je na telefonu, na Skypeu a tím pádem nás nemůže... slyšet, protože tam je nějaký technický problém. To svítí, tam je nějaký technický problém. Ona také, já tam na ní musím prásknout, že na tom streamu, co měla na YouTube, tak říkala, že jí tam předělávali nějak elektriku v okolí a že tam přišel ten pomocník z té vzdálené země, které teďka pomáháme. A, možná, když taky zkus napsat na Skype, jestli... Ano, napíšeme. No, tak... Slyšíme se? Haló. Ano. Ano, tak. Výborně. Janě, ty jsi nám vypadla nějak, my jsme tě slyšeli, ale ty nás ne. Ne, tak. Neslyšela, já vás vždycky přestanu slyšet. No vidíte. Mhm. Tak Martine. Je to všechno v pořádku. Je to v pořádku. Dobře, tak výborně. Jsme komplet. Já jsem mluvila Janě o tom Bělehradu, co se tam stalo, že tam vlastně 14-letý chlapec střílel ve škole a o život přišlo 9 lidí a bylo to ve vztahu k tomu, jak my jsme tady mluvili o bezdomovcích, o tom, že uhořeli a tak to jsou takové tragédie lidské, může se stát lecos, ale to, že dítě začne střílet, sfetované dítě začne střílet ve škole a že zemře 9 lidí, tak to je prostě ten obraz současné, jak bych to řekla, povahy společností, tak jak se vyvíjí ta společnost ke špatnému, jako to nevím, říkám, kam by to mohlo asi zpět, jestli je možná nějaká náprava, co vlastně zatím je, jestli je to teda ten konzumní styl života, jestli pak ty děti, které mají nějaké třeba psychické problémy, tak jsou až takhle zoufalé, nebo tak bezcitné, nebo co zatím vlastně je, že dochází ke postřílení spolužáků. No prostě... Je tam ta prázdnota. No. Je zajímavá věc, jestli můžu, když jsme se bavili o té kultuře. Já neříkám, že to byl nějaký hodnotový film, ono se tam zase až tak moc nic moc nedělo. Nedávno jsem měl možnost zhlédnout zase po nějaké době film Šeptej, takový jako romantický děj, takovej sice, no nic moc se nedělo, ale bylo tam vidět trošku ta sonda do té generace, já nevím, těch 90. let, jo, těch mladých, že přece jenom, i když už tam byly takový ty projevy, ty dekadence, že jo, co se o něj staráš, teď přece... Že se tam někde říznul, když se o ní dneska nikdo nestará, že co ti je do cizích lidí, tak jako bylo vidět přece jenom, že ty mladí lidi měli, když nebyli úplně nějaký, prostě když nebyli tupí, tak měli prostě nějaký zájem. Dneska
je to vlastně buď to teda nějaká ta móda a tyhle ty věci, anebo nějaký ten aktivismus, to znamená, co oni říkají. Že oni se teďka bojují za klima, gender. No takový co, aktivismus, spíš progresivismus. A takovýhle věci, jo. A tam prostě bylo vidět, že v těch 90. letech třeba ta hrdinka ještě byla tak jako normální holka, to nebylo prostě jako nafoukaná, ne, prostě. Dneska jsou všichni drsný, že jo? I když nemají být a na cool. Co. No. Mm. Ale já bych teďka jenom chtěla přejít k nějak takovému příběhu, který mi vyprávěla jedna kamarádka právě, Jarmila Zhavířová. Když tak potom, Martine, zveřejní telefonní číslo, možná by nám i zavolala, ano, protože ona mi vyprávěla o tom. Jo, řekni teda to číslo. 731-908-1013. Já jenom, aby to bylo tak jako zrychlené, 731. Protože... 731-908-213. Já než to napíšu, tak toto... To je jasně, no to nevadí, ale tak můžete říct, o co jde, tak nějakou formu... No právě, ráda to řeknu, protože všímáte si taky, že v podstatě skoro v každém městě najednou zmizí třeba takový 200-letý strom, obrovský strom, a najednou si říkáte, že tady byl a nic mu nebylo, krásný, ale a je tam... pařez, úplně zdravý pařez. A to se děje vlastně teďka všude. A teďka v Havířově, které je naše nejmladší město z roku 1955, to ona právě to má všecko zmáknutý, tak v tomhle nejmladším městě v České republice najednou je tam krásný park a ona tomu říká, že vraždí stromy, protože oni z toho parku chtějí udělat parkovací místo, chtějí tam udělat nějaké doskočiště, lezeckou stěnu a prostě takové věci pro takový ty aktivisty a vlastně teda povraždit ty stromy. Ona je z toho strašně jako zdeprimovaná, protože na Facebooku je strana Jsem z Havířova a tam jí zablokovali, protože pravděpodobně si prostě ty stromy potom někdo rozebere, jako to udělali tady u nás, tady krásný náměstí, všechno vykáceli a obrovský strom u muzea Boženy Němcové, ten je teďka najednou před 14 dny zmizel. To prostě musela být 200 let stará, lípa to nebyla, nevím, co to bylo, já se nevyznám v tom. A právě říkala, že všechny pracovní příležitosti, taky tam byl obrovský skleník na tulipány, to jim zrušili, takže... Je to všechno taková tragédie, no tragédie, dobře, ale že to všechno dělá město bez toho, aby vyhlásili nějakou veřejnou diskuzi, nebo aby se o tom jednalo, nebo se sice vyhlašují nějaký... No to by mělo být veřejný zasedání. Jo, a má to stát 58 milionů, takže ona o tom ví docela hodně, ale nevím, jestli nás poslouchá, ale jsem si říkala, že vlastně tohleto, že někde najednou zmizí stromy, které byly krásné a nikomu tam nevadily a nevadí, protože to místo zůstává prázdný, tak to se mi zdá opravdu, že to je skoro celonárodní problém, že v každém městě něco takhle. Oni, jestli můžu, oni oficiálně vždycky říkají, že tam byla nějaká prostě hnilová a to. Ne, to a... v tom případě jde o obnovu porostu a pakliže ten strom je napadený a prostě se porazí, tak hned má být zjednána náprava a má tam být vysazeno nějaký mladý strom, který je zdravý a nikoho neohrožuje. A to je ten důvod, kdy teda ten strom se porazí, ale to je asi tak jediný důvod a to ostatní je třeba z komerčních důvodů, protože právě někdo má projekt, chce zainvestovat samozřejmě, že se to třeba zastupitelům líbí, protože kromě bych to řekla, dostanou všimné. Jo? Ano, takové určitě, to všimné, anebo, prostě je tam zainteresovanost. Nebo jeho strejda, prostě nebo dostane je to v rodině. Tu zakázku tu stěnu, nebo na to parkoviště, nebo prostě to se, samozřejmě, že to je vždycky všechno, malá domů.
někdo na tom chce vydělávat. Určitě, 100%. 58 milionů zainvestujou a rozdají si to mezi sebou, protože samozřejmě těch 58 milionů, spousta z toho by se dalo udělat za 40. Já se k tomu nemůžu úplně tak jako plně vyjádřit, protože neznám teda, jaká ta situace tam je, kdo je teda zadavatel, jestli je to, ale, jestli ale to město. Ale to je obecný. Já o tom mluvím obecně, o těchto těch zadávkách, jo. Že prostě třeba tady náš zámeček na Českoskalický, mi říkala jedna, že když si ho pronajímali za korunu, prostě ano, ještě v devadesátkách, jo, takže takovýhle bráchovi na svatbu za korunu, proč ne, takže takovýhle věci. A potom mi právě ta Jarmila z toho Havízova vyprávěla o tom Mošnově a o Petřvaldu a o tom NATO, to taky, já si myslím, že ten problém je docela velký, protože jakmile tady bude NATO, vyložení teda základna, no tak to je, jako to není pro nás nic dobrýho. Ne, to určitě ne. Pamatuješ po 89. Kdy teda odešly vojska Varšavské smlouvy, tak jak se říkalo, že už nikdy, mluvilo se o neutralitě, a bylo to pro nás akceptovatelné, pak byly takové ty hlasy, jako že ne, protože jsme moc malí a musíme vždycky někam patřit. Jak vidíme, tak Rakousko je neutrální a takovéhle problémy nemělo, protože si nenechalo uplatit svoje politiky. Jako tady zatím stojí Václav Havel, který za bistu v kongresu prostě udělal všechno možné, aby nás zaprodal. Takže to už bylo takhle našlápnuto do NATO, no a našlápnuto právě k tomu, aby takovéhle věci, aby se sem dostali. A kam šlápne bota amerického vojáka, tak to místo se neopouští jednoduše. Vzpomeňme si na Vietnam, vzpomeňme si na Afghánistán a tak dále. Nikdy to nebylo snadné, jak bych to řekla, opuštění prostoru. Já jenom bych chtěl říct... A navíc to budeme tvrdě platit, to nebude zadarmo, ano. Že oni tady budou, to není zadarmo. Oni si lidi myslí, no tak oni sem přijdou a budou, ne, my to budeme platit. A ty podmínky, které si nadiktovali a na které jsme přistoupili jako naše vláda, by neměla vůbec nikdy nic dělat a nic souhlasit, protože udělají vždycky větší paseku, ty kdyby nic nedělali, tak by to bylo jedině dobře. Takže ty podmínky, které si nadiktovali, ty jsou dokonce ještě horší, než si tady nadiktovali. A další věc, je tady jedna věc, to taky říkala paní Lipovská, to jsem mohl taky vybrat, ale to už nebyl nějak čas, takže a říkala, že vlastně američtí vojáci budou mít velké daňové úlevy, takže to bude taky, že jo, taky no, taková to díra do toho rozpočtu, ale my máme na všechno, my tady vlastně tady my musíme ten finanční koláč, jak říkala paní Richterová, tak ten se musí nakrájet. Tím se zvětší. Musí se udělat na dílky, nakrájet jako dort a tím pádem on naroste a je pak větší. Takže paní, ano, jestli teda budete, až budete příště něco dělat nějaký koláč, tak... Musíš ho nakrájet, ano, a tím pádem máš dva koláče. Jako pici, ano. Nesmíš to vážit, teda, ale jako... Nemáš jeden koláč, máš dva koláče, tři koláče, ano. A dokonce, když uděláš z jednoho dortu 24, tak máš vlastně 24 kusů dortu. Rozumíš? Jak Potěmkinova vesnice? Ano, připomenout vaše telefonní číslo, jestli se Jarmila ozve nebo ne. 731-908-213 a vlastně volejte kdokoliv, kdo je z Havířova a má něco proti tomu, aby se ten park tam prostě rušil, protože mě je parků a lesů strašně líto. My s nimi, i když teda máme ten Green Deal, a takže bychom měli s těmi parky a lesy zacházet nějak jako šetrněji, tak naopak se to tady kácí a jako nevím, prostě je to docela hrozný. A mně se líbí to slovo vraždí stromy, protože ona, ta Jarmila, říká, že stromy mají duši. A vím, pamatuji si, Petr Novák mluvil s květinami ve svém bytě a vyprávěl mi o tom, jak s nimi rozpráví. Takže i on věřil, že i květina má nějakou duši a něco v ní. A je to živý, jako živý to je, že jo? Protože přijímá to vodu, slunce to musí mít,
Takže něco, a může to chcípnout. Prostě ano, nedáš tomu napít. Přijde vegetarián a urve to, sežere to. A co? Zajímavý. A chudá kytka, že jo. Zajímavé, že všichni tamhle něco říkají o tom zvířátka, ale když někdo porve nějakou kytku, protože má hlad, tak prostě to je v pořádku. Tak jo, navíc také, že jo, květiny také, že jo, na ně působí, že jo, dobrá hudba, tak jsem slyšel, že tam je vlastně... A ani ženu květinou neuhodíš. Ano, to je taky. Taky mě to napadlo, taky ano, to napadlo. Ale musí to být pravá žena, ne transgender. Musí to být žena. Jo. No, tak. A taky jste slyšeli o tom, že teda chtěli Putina tím dronem, nebo to, co no, říkali, že to byl únor? Že prý teda jako to neudělala jako ta Ukrajina, že tam někdo teda jako z toho Ruska, ale pak vyjde článek, že vlastně se množí ty útoky, že v tom Rusku, že teda ta operace se teda blíží té hrdiné ukrajinské armády, a takže se vlastně přiznává, že vlastně ta Ukrajina s těma útokama, které jsou nenadále, má asi možná něco společného. To je tak zajímavé. Rusko je stát, kde mají největší, jak bych řekla, entitu Ukrajinců. Ono těžko se rozezná Ukrajinec od Rusa, vypadá úplně stejně, ale má tam být asi 3 miliony Ukrajinců. To je obrovské číslo a tam samozřejmě se najdou jedinci, který fandějí prostě tomu režimu na Ukrajině. To jako tomu se nedá zabránit, že jo. Takže Rusko má to svoje ježišmarja, SB, GRM, nebo já nevím teď přesně, a ti hlídají, že jo, mají tam nějaký to protiteroristické oddělení a to všechno pracuje, ale jako dochází tam k diverzím a docela bych řekla, že ta válka teď, jak se přesouvá na Rusko, tak je taková partizánská. Tam došlo k určitým situacím, takže si myslím, že za tím útokem tam byly dva drony a ty drony byly malý, to znamená, že nebyly vypuštěny z ukrajinského území, ale mluvili o tom, cizím a západním portálu, který jsem četla, tak to údajně mělo být někdy z okraje Moskvy, s tím, že mířili na Kreml a byly teda zničený, nevím, dva byly snad zničený, ale jeden ještě další se tam dostal a ten měl nějak odstřelit vlajku, která je na Kremlu, což se mu nepovedlo. A spadlo to na střechu, nebo jestli to byly už ty, co zrušili, spadly na střechu, tam to začalo nějak hořet, ale prostě je to takové podivné, já jsem tam viděla dokonce dva lidi, že teda tam lezli po té střeše, takže nevím, víte, to je jenom to, co jsem viděla, co vlastně ano. Je to, co zatím všechno je, tak člověk může se dohadovat, ale jako nemáme úplně ty informace stoprocentní. Já jenom můžu říct, že zajímavé je, že kdyby se tohle to dělo v USA, že nějaký dron, prostě tam někde na ten, že jo, Bílej dům něco by bylo. Tak za to může tak Putin. Tak za to může Putin a tak je to terorismus, a když je to vlastně, když jsou to ty naši přátelé, tak je to osvobozenický boj. Ale že on toho ten Putin má teda na svědomí fakt hodně, jo. No. Představ si, že náš premiér Petr Fiala se vyjádřil k inflaci. No. K inflaci. Aha. A jako za prvé tvrdil, že to za tu inflaci, že může Babiš. Jo, no to už... No, potom druhý den měl jiné instrukce, tak řekl, že za to může za tu inflaci Putin. Aha. A teď poslední tvrzení, za inflaci může Česká národní banka. Takže vidíš, 1, 2, 3, můžeš si schválně, korunou si hodím. Ale měl pěknou fotku, teďka jel v tramvaji a stál tam jako socha. Všichni tak ale jako útrpně seděli, stáli. No. Prezident. Ano, prezident Petr Pavel je v tramvaji a nechal se tam vyfotit, tak tam stojí, že jo. Opírá se důstojně, zatímco plebs tam chudák, teda nějak to, a on tam byl tak jako důstojně, krásný byl. No tak já myslím, že Petr Fiala, ten by šalinou asi těžko. No to asi, no ne, to by musel být speciální tramvaj.
No, ale počkej, Čaputová taky jezdila tramvají. Taky to bylo. To jsou takový pózy úplně zbytečný, já nevím, proč si na to hrajou. No to je takový ten populismus, z kterého tyto politici obvinují někoho jiného, ano, ale přitom právě takhle krásně chytíš, jak oni sami ten populismus jako provádějí, ale to je jako hodně, krutě. No, ale oni mají ten dvojí metr, takže oni se nevidějí, oni vidějí vždycky jenom toho druhýho, víš. No, to je tak krutej populismus, že co to vlastně je populismus? Máš nějakou tu... No jako to je jako takový, že chceš pro ty masy, lidu, že pro tu populaci. Lidu nabídnout, víš, něco takového, ale aha, jako, že nesplnitelného, jo, no tak no, já, to, jako... Tako. Podívej se, je to zneužitelný tady ten výraz, zrovna tak jako demokracie a tak dále. A to se mi moc líbilo, když teda někdo psal, to říkal Elon Musk, řekl, že jako demokracie, co svoboda slova, svoboda, vždycky jde o svobodu. A pak, když je teda svoboda, je svoboda slova. Když není svoboda, no tak je cenzura, že jo, není prostě svoboda slova. Takže my musíme bojovat za svobodu. A o tom to je. A lidé si to, víš, vždycky tak jako najdou nějakou cestičku a takový ty příznaky toho, že vlastně tohle je nesvoboda, ono jim je to podaný na zlatém tácku, jakože je to v pořádku, protože je to pro jejich prospěch. A tady bych já začala třeba úplně tou nesvobodou, to už za minulého režimu, kdy člověk vlastně jezdil autem, omezená rychlost byla ve vesnicích, ale jinak jste museli jet tak, abyste nezpůsobili dopravní nehodu, pak byla ta rychlost přiměřená. No a pak, když jste ji způsobili, tak to byla nepřiměřená rychlost. Ale pak se začalo říkat, že se, teda, počkej, to ještě jsme mohli jezdit ve vesnicích, v městech 60, že jo, to potom se změnilo na 50, jo, po revoluci. A další věc je taková, že vlastně vy venku musíte pořád sledovat, jestli nepřekročíte 90, tady jestli 110, tam jestli 130 a tak dále. A vlastně neděláte nic jiného, než že sledujete pořád tachometr, místo abyste se soustředili na řízení vozidla. Další věc, pásy. Povinnost být připásán. Je to ve váš prospěch. To je jeden pohled, ale je to ztráta svobody. Já si myslím, že každý, když má v autě pásy, měli by tam být, je to na dobrovolnosti. Nechceš pás, jak je nenos. Tak samozřejmě potom, když teda nabůráš, budeš mít třeba horší následky po střetu, jo? Po bouračce. Ale je to tvoje volba. A další věc je kouření v hospodách. Rozumíš, ne. Jako já chci. Cesta do pekel je vždycky lemovaná dobrými úmysly. Ale jde o tu svobodu. To nepřipoutání může způsobit smrt i někomu jinému, nejenom tobě. Čili ty tím svým nepřipoutáním ohrožuješ někoho jiného v tom provozu. A jako to koho? Koho? Vlítneš mu do auta. Počkej. Vletíš autem a ne tím, že nejsi připoutaná. Rozumíš? No, vyletíš ven a třeba mu spadneš němu. On je připoutaný. A ty vyletíš, jsou dvě auta jedno proti sobě, ty vyletíš a vlítneš na něj, na toho, on už bude nabouraný a já na něj vletím, jo? No tak, dejme tomu, že by... Hele, to je jenom teoretizování. Je to kdyby neplatí. Kdyby neplatí. Letíš no to, mu do auta. Možný. Ale taky mu nemusíš vletět do auta. Ale je to, rozumíš, jako nabouráš, odneseš to víc a je to tvoje volba, protože jsi se nepřipoutal. Ale nikdo ti nebude nařizovat, že musíš být připoutaný. Protože když ti to nařizuje, tak je to omezení svobody. Je to na tvým rozhodnutí. Ty seš dospělý člověk a máš se rozhodnout. Ne. Rozhodni se správně, připoutej se. Ale neznamená to, že prostě budeš pod bičem. Teď to je jako pod bičem otrokáře, ty budeš dělat tohle a tohle. Ne, já mluvím o principu svobody, Jani. Je to princip svobody. Já chápu, jak ty to myslíš, ale bohužel ty statistiky, a lidi jsou debilní,
A tady v tomhle tom bych já je tedy každopádně usměrňovala a řekla, připoutej se. Ne, že je to tvoje volba, připoutej se. Oni stejně se nepoutají, takže to už je věc další. Vidíš a telefonujou, SMSujou. Ano, no, ale to je další věc. Nemají... Kolik jich tam zařvalo? Já netelefonuju, když jedu. Prostě netelefonuju. No. Ať je to zakázaný nebo ne. Rozumíš, můžou mi to doporučit. Já mluvím o doporučení. Člověk si to musí sám zvážit. Ale seš dospělej člověk, nejseš dítě, nejseš puberťák, nejseš prostě ve věku, kdy máš naslouchat a řídit se radama a přímo třeba nějakým, že ti to teda přikážou. Asi v určitém věku dětským nějaký takový, že budeš tolerovat, já nevím, co všechno, tak to nejde. Děti prostě se musí formovat. Někdy i takovým... Ale 18 letý řidič, který právě dostane řidičák, no, tak ten se musí připoutat, protože můj synovec jeli řidič a on byl připoutaný a řidič ne a vyletěl. Takže nebejt můj synovec připoutaný, čili syn mé sestry, tak je dávno mrtvej. Čili já bych to nechala na pohnosti. A ten řidič to nepřežil, teda on jo. Ne, nepřežil, vyletěl. Mm-hmm. Čili jako já bych to nechala opravdu na povinnosti. A že to nejde, to tady nejde, to není tvoje volba. To nemůže být tvoje volba, ale protože může. Ty jsi v silničním provozu, ty jsi v provozu, ty nejseš si sám doma. Ty jsi sám doma, dělej vidíš, tam, jak jsi zmanipulovaná? Princip svobody, ne. To není o svobodě, to je prostě o zdraví, o ohrožování ostatních. Ne, to jsou jenom takový hesla, rozumíš, ale tak, který se říkají. Tak samozřejmě zase nemusíte souhlasit spolu. Dobře, dejme tomu. A vem si to kouření v hospodách. Ale dobře, to kouření... Podívej se, to byl taky zákaz. No tam přitom už je to... majitelé restaurací nebo hospod byli povinni zařídit si to, pakliže tam chtěli mít kuřáky, ano, aby jedna místnost s odvětráním no, a tak dále to byl na ně habadíra, byla, no, byla pro kuřáky. Druhá, aby nebyla pro kuřáky. No, ale dopadlo to teda tak, že je to 100% zákaz a já mluvím o svobodě, jestli je to dobře, já jsem kouřila, já jsem ráda, že jsem přestala, nekouřím prostě, ale mluvím o svobodě a je to zase každého věc. Podívej se na staré filmy, tam se kouřilo, hulili jak tovární komíny. Měli totiž svobodu. Oni totiž i v těch starých autákách prvorepublikových, když jezdili, tak nebyli připoutaný. Myslíš si, že bylo víc bouraček? Ne, podívej se, jaký je teďka teda, to je hrozný provoz. Já no to sleduju, že teď je tak šíleně aut na těch silnicích a vůbec všude, že se nedá zaparkovat nikde. Mm-hmm. Prostě je to skoro neúnosná ta situace, protože opravdu není, ty města nejsou postavený tak, aby zvládali takovýhle nápor těch železných krabic. Jo. Je to fakt děsný. A tak, všude zácpy, takže to je ale jiná věc. Já se vrátím k tomu principu svobody a naprosto souhlasím s Elonem Muskem, že svoboda buď to je, nebo není. A k tomu, aby lidé neblbli, aby se chovali zodpovědně, musí být vedený hned od dětství. Jenže teďka já mám takový pocit, že jsme snad ve státě, kde žijou jenom samý děti, kterým se musí všechno přikazovat, všechno se jim bude říkat, kdy budou pomalu moci jít na záchod, aby neznečišťovali tady tu planetu. Hele, je to absurdní doba. Jenom ten, kdo poznal takovou svobodu, i když samozřejmě v uvozovkách, tak podle mě teda za toho socialismu byla daleko větší svoboda, než je teď. Já jenom k těm zákazům, když už teda máme ty zákazy ohledně toho šíření té nějaké propagandy. To je zajímavé, že propaganda americká v pořádku existuje vlastně de facto jenom ruská propaganda, americká propaganda neexistuje, jo, maximálně ještě teda čínská, že jo. No ale prostě, tak když už teda chcete, aby jsme se chovali zodpovědně, tak ať prostě pan Rakušan si sedne se svojí manželkou a napíše seznam,
které věty a slova se nesmí říkat ve veřejných médiích, a teda udělají nějaký prostě seznam, že prostě tohle, když řeknu, tak prostě napráším a hned se nějaký sluníčkář postará o díru ve státním rozpočtu, protože bude soud, bude vězení a tohleto, dohledová služba a takovýhle. Tak ať se to napíše a udělá se to. Jenže naši soudruzi řeknou, no ale ono se to musí, to jako tohle byste sice neměli říkat, ale my nevíme, že prostě ta definice je taková. To je na tom, že to musí posoudit ten orgán v trestném řízení a musí se, soudí se to podle toho, jak se kdo vyspal. Ale no. To by Pavel Novotný už seděl 10 let. No jo, kdyby byl. Ano. Za to všecko. Ano, ale on se vysměje, protože on právě je v té správné partaji. Ano. Jo. On je poradce, jak jsem si všimla, i pana prezidenta. No. On je poradce každýho. Rozumíš, to je vlastně vážená žumpa. Jo. To je neuvěřitelné. Neuvěřitelná, ale vážená žumpa. Takže je otázka, co by se stalo, kdyby se jednou dne probral a řekl, hele, ten Okamura je vlastně fajn, má pravdu a ty ostatní jsou a teď by spustil vlastně na ně, na ty vlastní, tou svojí hatmatilkou, která vlastně nás častuje, nás vlastence, tak to by mě zajímalo, kdyby to párkrát udělal, tak by najednou by se to otočilo a řekl by se, hele, on vlastně to neřekl v nějakým pomatením, tam to šlo k nějaký změně, no tak to z něho uděláme. Ale prostě exemplární případ. Martine, hlavně on je provokatér. No. A provokatér, ale který je úplně podělaný, protože já si pamatuju, že když byla teď demonstrace na Václavském náměstí, tak on tam byl u muzea a podhlídali ho tam policajti. On byl vlastně jako chráněncem policie, protože kolem jeho domu tam projeli nějaký auta s vlajkama a troubili tam. Já si myslím, že ten, kdyby se dostal do nějaké situace, kdy mu jde o život, jo, nebo prostě byl fyzická, no. Cítil by se ohrožen, takže se podělá úplně, protože to je zbabělec. Ale všimnul jsem si, jak byl sprostý na pana Kubáska. A jako, drž ty debile tu kameru, abych mu řekl, víte, ono to ani není potřeba. Ono, když čím to tam budete, tak když tu kameru budu, že vás budu snímat od krku nebo prostě půlka hlavy, tak každý pozná, že jste to vy. Tak to není potřeba. A takovýhle věci. No já nevím, jestli teda pan Novotný starý, on říkal, že je hrdý na syna, no tak asi od má vlčí mlhu už. No. Ne, on není schopný už tady to už vůbec nemá vnímat. Jo? To jsou ty lidi, prostě producenti a takovýhle. A tak. On přece prohlásil, že už si prožil všechno a že je spokojený a že už nic řešit nebude. No tak starý řešina, co? Ale můžeš mi říct, kam se dostala ta společnost, kdy někdo řekne, měli by vás vyhazovat, schazovat ze skály, vaše děti, ženy vraždit a tohle to všechno prohlásí a naše velící garnitura neřekne, ale ani mě. No, protože ta velící garnitura je stejně fašistická, jako je Novotný. Právě. Proto je to, víš, proto mu to prochází, já protože jsem jsou to říkala, fašisti. Já jsem říkala na svým, tam na Facebooku, že vlastně my bojujeme proti fašismu. A teď přečti si tam ty komentáře. Ty lidi mi přijdou úplně zmanipulovaný, dospělí chlapi od rodin, mají koule jenom na to, aby mi tam napsali, co jsem já zač, to, tamto, ono, že bych měla být dávno pod práškama někde a takhle. Nemají ale koule na to, aby třeba bránili svoje děti proti rouškám v té covidové době a takovýhle věci to. Víš, je to hrozně, to nemají. Hrozný, bez koulovky. A dneska mi říkal Vladimír, že Ježišmarja, myslím, že to byl hokejista Klíma, který byl pana Šípa. Jo? A 58 let zemřel náhle. Neprobudil se. Tak to nevím, já myslím, že myslíš toho Haška, Dominik Hašek. Co ne, tam to ne, živý bohužel až to byl někdo jiný. Jo. A právě také tento člověk se nechal očkovat. A čistě a náhodou z ničeho nic umřel, prostě všichni tak jako, neví se proč. Neví proč. No. Nikdo neví proč. A jeden se mě tam zeptal, tak mi ukažte ty mrtví.
Můžeme... A to si už řekneš, to já už ani na to neodpovídám, ne. Protože těch přiblblíků, pablbů je takový mraky, jo. Ale oni všechno zpochybněj, Janě. Když jim tam naservíruješ, jim tam celý tucet mrtvol, tak to zpochybněj. Oni řeknou, a dejte nám adresu a telefon na ně. Já jsem si říkal, to se asi kontakty, zbavný. Kontakty. Zdroj. Ano. Můžu říct tam, že jsem taky znal lidi, kteří prostě jako tak jako čistě náhodou z ničeho nic odešli, no, měli prostě, měli teda to hovire, ano, samozřejmě vím, že prostě jejich blízcí prostě jim řekli, no tak si to vemeš, no ti to udělá dobře. A já jsem se chtěl zeptat, když se vlastně začala ta očkovací kampaň, když přišla ta první dávka, nebo ty první dávky, tak tam tenkrát vytáhli nějakou mladou holku, 19 let, pro transplantaci plic, ona úplně samozřejmě vyukaná, protože řekli, ale to si musíš dát, protože jinak umřeš. Jo, tak mě by zajímalo, byl ty tam, osudy, že jo? A bylo tam s ní video a najednou prostě to zmizelo, už se nikdo nezajímá, už prostě to, takže zapomeňte. Jo, a no ano, na to se totiž působí, na to, že ta krátkodobá paměť prostě ale... u lidí, že je krátkodobá, že si nebudou pamatovat, co tam bylo za případy a tak dále, mávne se nad tím rukou a jde se dál a fakt jako z lidí dělají debily. A pak přijde paní novinářka tady za kolegou Vladimírem, já jsem vám psala maila a on ji neodpoví, tak samozřejmě otravuje. No a jako to je zajímavý, jenom kdyby takhle někdo si třeba dovolil z nás tam přijet do seznamu a říct, a my bychom chtěli mluvit s tou paní redaktorkou, která o nás psala ten článek, aby teda nám umožnila, aby jsme mohli zveřejnit nějaký plnohodnotný vyjádření, včetně videí, její popisu, no tak samozřejmě bychom se k ním ani nedostali, ale to by bylo v pořádku. No ale vzpomeň si na kauzu mladý Babiš, jo, který byl tehdy ve Švýcarsku a přijeli tam dva novináři, novinářka Sabina Slonková, a ten Kubík. Kubík, jo. Ano. No a tak jako tam otravovali takovým způsobem, že jim tam hrozilo ze strany švýcarské policie, tedy jako tam je to trestné takovýmhle způsobem se domáhat a otravovat někoho, aby s váma mluvil a vlastně ho takhle vydírat a nutit ho k něčemu, k nějakému úkonu, do kterého se mu nechce. Jo, takže to, tam je to trestný. Zatímco u nás, pakliže to je ze strany mainstreamu, tak jako ideálně říct, já nemám důvod se s váma bavit. A proč nechcete se s váma bavit? Já nemám důvod se s váma bavit. A to je prostě, já myslím, úplně nejlepší. Ještě bych srovnal televizi Seznam a Seznam Zprávy. Tam je zajímavé, že ta televize se snaží jevit se jakoby seriózně, ale pro ty normální lidi, ale jakmile je tady ten portál, tak prostě novináři napíšou článek a řeknou a teďka to za nás udělají ty kluci z těch neziskovek nebo ty, kteří se flákají v té práci. Oni teďka by chtěli pracovat jenom 4 dny v týdnu, protože prostě za všechno udělá za ně ta umělá inteligence a oni můžou potom ještě vypisovat. Já osobně řeknu teďka jednu tvrdou věc. Spousta lidí, včetně teda naší nějaký ty scény a kor, kteří volili špatně, by bohužel by, je to teda hrozný, ale lidé by si měli zažít 7denní pracovní týden, protože prostě máme tu krizi a potřeba podporovat naše přátelé. Ano. No a potom prostě, a to by trvalo až do konce vlády pětikoalice, aby ty lidi si zjistili, hele, já jsem je volil, oni zavedli 7denní pracovní týden a já prostě tady padám na ústa. No, Martine, oni to budou chtít řešit tak, že na ženou ještě důchodce, aby no, makali, jasně. Protože oni ty mladí to neumějí, jo, nebo spousta ne, že nechci to generalizovat, určitě ne, protože jsou skvělí mladí lidi, kteří se mi strašně líbí a jsou hrozně šikovní a to. Ale tak jako, když se podívám na tom Facebooku a to, tak to jsou vlastně mladěsové, který vystupují jako naprosto, naprostý nevychovanci,
Jo, to za prvé burani, totální burani, je to hrozný. To jsem ti taky chtěla říct, že ten, kdo se tak vyjadřuje tam u tebe, tak to jsou prostě, to jsou burani. To je buranství, to není žádný kultivovaný projev, vzdělaný člověk, ne, to jsou burani. Tak to je. Řekne, že má strach ze své komunity, aby vám něco neudělala. Je to zajímavý, že najednou prostě. A kdo je agresivní, když se podíváš? No, já jsem se dneska zrovna měla možnost se teda podívat na to, co se děje v Ankaře. A tam samozřejmě demonstroval teda nějaký činitel z Ukrajiny na té konferenci a byla tam zastoupený i Rusko, měli tam svého zástupce a jako tady ten zástupce Ukrajiny vytáhl vlajku tak, jak my to známe a začal tam s ním mávat, jo. Vůbec se to tam, bylo to nepatřičný, no. A ten ruský zástupce můj vytrh, jo, jenom prostě můj vytrh a ten se na něj vrhnul, takže tam pomalinko došlo na pěstní souboj teda. Ostuda, opět provokace a prostě když někdo provokuje, tak musí počítat s tím, že teda si to ta druhá strana nenechá líbit. A pak je zajímavý, že teda když se o tom mluví, tak se mluví hned o střetu dvou. Rozumíš? Jo, on vlastně někoho provokuje a zatáhne ho proti jeho vůli a zatáhne ho do nějakého konfliktu a to je taková situace, která je i běžná v normálním životě, jako třeba ve škole, že jo, když je někdo agresivnější a dovoluje si tam na děti, jo, tak ten, kdo si to nenechá líbit a vrátí mu to, tak vlastně jsou tam hned dva účastníci konfliktu. A někdy se proti tomu agresorovi jsou na ně stejný měřítka na ty dva. Řekne se, bůh, jak to bylo. Ano. To je to naše hodnotové školství, že jo, tak jako ty, který si teďka stěžují, jak mají málo peněz, to jsem taky četl článek o nějaké mladé učitelce, vystudovala, nastoupila do školy, učila měsíc, pak přišla výplata, dostala 31 tisíc a propukla v pláč. No, máme dvě minuty do konce, takže nějaký poselství, jenom rychlý. Já si myslím, znovu se vrátím, že na konci všeho jde v první řadě o jídlo, takže ještě jednou apeluju na všechny, kteří chtějí jíst dobré jídlo, najděte si svého lokálního zemědělce, který pro vás něco vypěstoval a vychoval, nebo tak a protože ať je zlatý cihly se nenajíte. Ano, a ono je důležité, aby ty lokální zemědělci taky byli trochu aktivnější i třeba na Facebooku nebo na internetu. Už začínají být, opravdu. Jako to je dobře a myslím si, že je i velký zájem o ty jejich produkty. Určitě. Vím, že to nemají to jednoduchý, energie jsou drahý, všechno, ale lidi určitě budou, a zvláště teďka, kdy mají nedůvěru, k tomu, co kupujou v těch řetězcích a tak dále, tak mají nedůvěru, protože víme, že obchodníci nakoupí vždycky to nejlevnější. Bude teďka nejlevnější, víme. Viděla jsem prodávat v ukrajinský kuřata strašně levný. Tak a musíme končit. Tak jako